Ahoj všichni, máme tady další video o celebritě a dneska se budeme bavit o Zendaye. Vy jste se o ní hrozně psali, jakmile jsem udělala video o Timotém a mluvila jsem o Duně, tak jste mě psali, jako jestli bych udělala i Zendaye. A já jsem si říkala, že jako proč ne, protože prostě je hrozně zajímavý člověk. Takže dneska se budeme bavit o ní. Každopádně, pokud vás video bude bavit, tak budu moc ráda za like a odběr, protože spousta z vás, který na moje videa koukáte, mě stále neodebíráte a mi to dělá obrovskou radost. A taky mě moc pomůže komentář nebo sdílení třeba u vás na Instagramu. Takže to bude na začátek takhle všechno a rovnou se vrhneme na samotný obsah tohoto videa. Celým jménem Zendaya Marie Storm Coleman je americká zpěvačka a herečka. Na svém kontě už má třeba cenu Emmy a tenhle rok ji časopis Time zařadil mezi 100 nejvlivnějších lidí světa. Narodila se 1. září 1996 v Oaklandu v Kalifornii. To z ní dělá podle mě úplně nejmladší osobnost, na kterou jsem tady to video točila. Její otec je Afroameričan a pochází z Arkansas a její matka má německý a skotský kořeny. Je to jediný dítě jejich rodičů, ale její otec má ještě 5 dalších dětí, takže má ještě jako 5 nevlastních sourozenců. Oba její rodiče jsou učitelé a Zendaya někdy v nějakém rozhovoru řekla, že pokud by se nestala herečkou, tak by určitě byla taky učitelka. Chodila na základku, kde právě učila její mamka a už od malička spoustu času trávila v divadle California Shakespeare Theatre v Orindě. Tam ji přivedla její mamka, která tam přes léto nějak vypomáhala. Pak tam začala chodit na brigádu i Zendaya. Ta tam prodávala lístky na představení a tím pádem viděla i spoustu divadel. A to ji tak nějak jako inspirovalo k tomu začít se divadlu věnovat i jako ona a začít hrát. Nebylo to ale to jediné, co jí chytlo. Když jí bylo asi 8, tak začala tancovat a připojila se k hiphopové skupině Future Shock v Oaklandu. Členkou byla 3 roky a 2 roky potom ještě dělala hula tance v Havajském institutu, což je za mě jako extrémně cool. Já vůbec neznám podle mě nikoho, kdo by dělal hula tance. Už odmala bylo jasný, že Zendaya je prostě to umělecky založený dítě. Navštěvovala taky třeba Oakland School for the Arts a byla obsazena do několika divadel, nebo do několika rolí v místním divadle. A jednu její roli už jako takhle malýho dítěte dokonce ohodnotil místní deník jako čistý potěšení. Zahrála si i v několika Shakespeareových hrách a když byla v 7. třídě, tak se přestěhovala do LA, kde teda i vystudovala střední školu a v té době už měla dost dobře rozjetou svoji vlastní kariéru. Její první úspěch nebyl spojený s herectvím, ale s modelingem. Dělala totiž kampaň pro třeba Macy's, Mervins nebo Old Navy. Pak se objevila i na Nickelodeonu, kde si zahrála takovou maličkou roli v iCarly, kde hrála v nějaký reklamě na hračky, což já upřímně si třeba nepamatuju, když vím, že jsem na iCarly koukala, tak Zendayu jsem tam jako nikde nezaregistrovala, ale je možný, že už to jenom nepamatuju, protože jsem prostě byla malá. Pak se taky objevila v jedné reklamě, ne jako herečka, ale jako doprovodná tanečnice, v té reklamě právě byla Selena Gomez, která už v té době byla hvězdička Disney, takže ona tam jako byla hlavní a Zendaya jí tam dělala tu doprovodnou tanečnici. A pak přišel Disney Channel, odkud jsem jí poprvé poznala já. V roce 2009 se konal konkurs do Shake It Up, češtině se to jmenuje, myslím, na parket nebo na parket Chicago. Ona se původně ucházela o roli Cece, nakonec teda dostala Rocky a Cece hrála Bella Thorne. V té době, když ona dělala ten konkurs, tak se ten sitcom měl jmenovat Dance Dance Chicago, což jako je dobře, že to nakonec změnili, Shake It Up zní mnohem líp. Seriál měl teda premiéru 7. listopadu roku 2010 a sklidil veliký úspěch. Já vím, že já jako malá jsem to naprosto milovala a ještě jako to, že to bylo spojené s tancováním, já už jsem v té době tancovala. Koukala jsem na to furt, viděla jsem snad každý díl. Celkem ten seriál sledovalo 6,2 milionu diváků a stal se tak druhým nejsledovanějším Disney seriálem vůbec. A byl to takovej boom, že v roce 2011 Target začal prodávat řadu oblečení inspirovanou právě tímhle seriálem. V červnu 2011 taky přišel její první větší pěvecký úspěch, když právě s Bellou, která s ní hrála v Shake It Up, nahráli písničku Watch Me.
Písnička se dostala na 86. místo v americké hitparádě, což na to, že prostě byly to dvě jako malý holky, které spolu naspívaly písničku, je za mě obrovský úspěch. V roce 2012 pak získala i svoji první filmovou roli, bylo to zase od Disney a ten film se jmenoval Frenemies. Shall we? Seriously? Disney Channel brings you three different stories. V červnu 2012 se Shake It Up dočkalo třetí a i finální série a hnedka v září podepsala smlouvu s Hollywood Records. V 16 se taky zúčastnila Dancing with the Stars, což je taková jako americká verze Stardance a do té doby byla i nejmladší účastník tady té soutěže. Překonala ji až pak v té době 14-letá Willow Shields a Zendaya se potom nakonec umístila na druhém místě. Zendayino stejnojmenný album vyšlo 17. září 2013, tomu ještě předcházel single Replay. A v listopadu potom byla uvedena jako umělec měsíce a se svým singlem Replay vystoupila živě na NBC. Ten samý měsíc potom byla obsazena do pilotního dílu KC Undercover, který se teda taky vysílal na Disney Channelu. Za mě teda Shake It Up bylo mnohem lepší, ale jako správný Disney Channel dítě jsem koukala i na tohleto. A potom přišel její velký filmový úspěch, protože si zahrála Michelle ve Spider-Manovi. To bylo v červenci 2017. Do filmu přidala i takový jako svoje maličký detaily, jako bylo třeba nošení hrnku bylinkovýho čaje. A za první víkend tady ten film vydělal 117 milionů dolarů. V prosinci toho samého roku si potom zahrála muzikálu The Greatest Showman a i když teda ten samotný muzikál získal takový trošku jako rozporuplný reakce, tak kritiky na Zendayin výkon byly jako skvělý a objevila se třeba i ve třech skladbách ze soundtracku, včetně asi nejznámější její Rewrite the Stars. Ta se taky dostala do top 20 v americké hitparádě. V červnu 2019 potom přišla Euphorie, seriál od HBO. Věc, kterou třeba já jsem nevěděla, bylo to, že to byla adaptace stejnojmenného izraelského seriálu. Tady si Zendaya zahrála 17-letou Ru, která je závislá na drogách. Vlastně se z toho nejdřív ani jako nechce dostat, pak zase jo, pak zase ne. Je takový zamotaný, je to ze střední školy, je to skvělý seriál, doporučuju, pokud nemáte třeba večer co dělat po dokoukání tohohle videa. Právě za tuhle roli totiž Zendaya dostala svoji cenu Emmy za nejlepší herečku v dramatickém seriálu a byla tak nejmladší člověk, který tady tu cenu dostal. A tenhle rok taky přišlo pokračování Spider-Mana Homecoming. Film měl zase jako velký úspěch, jako asi všechny Marvelovky, všechny Spider-Man filmy a stal se čtvrtým nejvýdělečnějším filmem roku. Stejně jako u Timothea nemůžu nezmínit film Duna. První část adaptace stejnojmenného románu z roku 1965. Mimochodem příští rok se dočkáme pokračování. Pak taky přišel třetí Spider-Man a tenhle rok jsme se dočkali i druhý série Euphorie. Zendaya se taky podílela na písničce ze soundtracku All For Us a tady ta písnička dostala třeba i 4 nominace na cenu Emmy. Zendaya stejně jako další veliký celosvětový celebrity je ambasadorkou několika značek. V roce 2018 se stala ambasadorkou Tommy Hilfiger a ve spolupráci s nima třeba vydala i vlastní kolekci, která si zase získala dobrý kritiky a dostala se s ní třeba na Fashion Week do Paříže i do New Yorku. Pro svoji kolekci se ta inspirovala 70. létama a tenhle rok byla zvolena i jako nejlíp oblíkaná herečka. V roce 2019 se potom stala tváří značky v Lancôme a o rok později i Bulgari a Valentino. Rozhodně ale není jenom tvář modních značek, ale zajímá se hodně i o charitu. Nemám šanci tady jako vyjmenovat všechny charitativní akce, kterých se účastnila, ale ráda bych tady vypíchla spolupráci s UNICEF z roku 2014 a o rok později potom letěla do Jižní Afriky s UNAIDS, což právě už jako jak z názvu plývá, tak je organizace, která pomáhá
s léčbou AIDS. Taky hodně podporuje feministický hnutí a v roce 2017 se třeba zúčastnila akce ve Washingtonu za podporu ženských práv a tam sdílela třeba svoje zkušenosti černošský herečky v Hollywoodu. Taky je vegetariánka, podle svých slov spíš proto, že má tak moc ráda zvířata, než že by měla tak moc ráda zeleninu. Do you have any tips for someone who wants to switch over to vegetarianism? I would say just do it. You gotta just do it. Co se vztahu týká, tak asi nejvíc se mluvilo o jejím vztahu s Tomem Howlandem. První spekulace se vyrojily už v roce 2016, kdy oni spolu teda natáčeli Spidermana a i když se jako hodně řešilo, jestli spolu chodí, nechodí, jak to spolu mají, tak oni to oba opřeli a pak nakonec skončili každý s někým jiným. Každopádně se sešlo pár let a v červnu 2021 byl jejich vztah potvrzený, po tom, co teda byla zveřejněna jejich fotka, jak si dávají pusu v autě. Taky se jednu dobu hodně spekulovalo o jejím vztahu s Jacobem Elordi, což byl právě Nate z Euforie. A i když teda oni zase jako oba ten svůj vztah popírali, tak spolu v roce 2019 strávili dvě dovolený a někdo vyfotil, jak se líbají, takže minimálně nějaký techtle-mechtle spolu měli. Každopádně pak se ten jejich vztah nebo prostě něco, co mezi spolu měli, rozpadlo, ale zůstali spolu přáteli, protože prostě pořád spolu natáčeli tu Euforii a myslím si, že jako vždycky lepší vycházet se svýma hereckýma kolegama. Podle mě první, o kom se spekulovalo, že se Zendayou chodí, byl Trevor Jackson v roce 2013. Točili spolu klip k Trevorově písničce Like We Grown a lidi mezi nima vypozorovali jako určitou chemii a zase se začalo spekulovat, jestli jako spolu chodí, nechodí, jestli tam spolu něco jako pečou. Každopádně oba popřeli, že by spolu chodili, ale v roce 2017 potom Zendaya dávala rozhovor pro Vogue a tam se otevřela o tom, že dřív měla jako dlouhou dobu přítele, o kterým nikdo nevěděl a byl to takový jako tajný vztah, takže se začalo spekulovat, že to byl právě Trevor, protože by tak jako dávalo smysl, že to byl takový ten její dávný vztah, o kterým se jako nevědělo, nebo který oni popírali. Každopádně tady to bude ode mě všechno, doufám, že se vám video líbilo, jestli jo, tak budu moc ráda za like a odběr. Mějte se krásně, užívejte si prázdniny a uvidíme se zase příště. Ahoj!